No tak si vem na rovinku a jeď. Musíš jet. Jo. Tak je nahoru. To vyjedeš. No, sedni si na skolo a jeď nahoru. Vyjedeš. Vyjedeš. Pojeď. To zvládneš. A jedem. Tak to vytlač. Jedem. Trochu život do toho umírání. Chtěl vám říct, že se chce zabít. A zvedni to na zadní. Skára, bacha na hromadu. Ano, jde to na YouTube, víš to? Dám. To je můj mladší bratr, ano. No, já jsem to chtěl zvednout na zadní, ale nešlo to. Tak snad příště. Bye bye. Čau.